Ahoj, tady dneska budeme natáčet reakce na nějakého youtubera. Jdeme na to. Je to tehle ten youtuber. Jdeme na to. Jmenuje se Marek Krev, nebo jak se jmenuje. Nebudeme to ukecávat a jdeme na to. Čau, díky to vás Rošvira, dneska tady máme reakci na Fiziho. Já jsem tady s kamarádem, moc omlouvám, ten byl nemocný, trošku nachcípanej, takže to. To jsem byl já. Čekejte. 90 minut. A říká, že je nachcípený, ale teď není dobrý. Vypadá to jako normální autobus. Koukejte, jo. Ten jelen je z Pryšáka, koukejte. Vidíte? To je to. A nejednou dělají, že to je jelen, když to jelen není. Nebude to vykecávat a jdeme na to, protože já se mega těším. Kurva, jak se to vypíná. Já teďka jsem to zkazil. No a jdeme na to. Oh my god, to vypadá strašidelně. Co kecáš, nevypadá strašidelně. To vypadá skoro jako normální bus, jo. Ne, není upuštěný a nevím, proč má humy červený oblečení, jo. Jako je to úplně asi debil. Jo, je to debil. Kdo by nosil černý, říká černý, vole, oblečení. To je jedno. A tady je doslova i číslo telefonní, dokud o tom víte, koukejte, já vás tady namaluju. To je jedno, jo. Je to moje vina. Tady je telefonné číslo, na co můžete i zavolat. Dokud chcete, můžete na to zavolat. Je to 603 983 889. Jo? A ne, dělám si srandu. Je to 603 88 737. OK, jdeme ještě na to, nebudu to vymadávat. Teda to a jdeme na to, protože mě to jakože zajímá, jako. Počkat, co? On si tam černý oblek, doslova, doslova, je to fejkový, jo, nevěřte tomu. To jde vidět, že tady ta značka není zastávka, ale pro autobusy. A vidíte ten ksicht. Pode mě, že Anetka podvádí asi Fiziho s Humim, protože když si tam ještě kouká, tak to zajímá, že spolu choděj. Nebudu to vymrdávat, jdeme na to. Chudák Fizi je na to sám, jo. Fizi je Klár, ale jako, poslouchejte, jo. Fizi je Klár, jo. Jeho žena, ale to vypadá, že spolu chodí, jako. A nevadí, nebudu to vymrdávat, jdeme na to, ne. Já jsem tam, to jo, já jsem jakože tam kasral a mě začalo jakože strkat, nevím proč, ale nevadí mi to. Ty vole, to má ale spadlý strom reálně, vidíte to? Koukej. Vidíte to? Jo, ale dobrý, to nevadí, nemá to. Úplně nevím, jestli se vítěz skryje, když ten autobus je modrý a doslova on je černý. Není modrej, takový modrej fialový, jo. Ty pan chytrý, no. Vidíte to, je? Tady to, jakože tady, tak to je i fialový, takže to není modrý.
Chudák, dokud se netrefil do hlavy. Proč? Proč se netrefil? Viděli jste to? Úplně nevím, jestli se vítěz skryje, Když, jo, tady, uvidíte to. autobus je modrý a doslova Já vás to rychle. Vidíte to? To vypadá jak jelen. Jako nekecam, vypadá jak jelen, co čím. Nevadí. A tady je tady je zase 99-nutný jelen, ne? No fakt jako humy, ty se ani nezastavíš, že si neštítíš. On je černý. Tady je ten jelen, vidíte to? A on šel rychleji, protože na to nechtěl koukat. No humy, ale třeba jsem to zastavil, koukal by se na to. Jo, ale se zastavíš. A půjdeš hned dál a nezastavíš se, protože já nevím, jako co ti je. Jo, moje nejlepší láska je tady. No a přesně napište do komentářů, jaký boss je nejlepší. Sova, jelen, anebo ten kozel postižený. No. To je jako mega necreepy, jo. A proč má tu debilnou držku? Jako ne humy. Víte, jo, a ten jelen, který vypadá, jak nevím co, jako na záchodě. A jak se Fizi, ale jak se Vítě bojí, jako, já bych se klidně bál, abych se šel pomalu. Jdu se schovat. Můj kamoš je takový jako, nevím no, prostě nejnormální. Tady je můj kamoš ještě, ten co na něho koukáme. Úplně. Jdu se schovat. Co ti to napadlo? No ale, jako, nevím, co mu to napadlo, ale dobrý. Tady to jsou kultisky, nebo jak se tomu říkají ty skurvej debilní ty mrdi. Jak se tomu říká, ty jsou, jo. Jako já můžu i tady malovat, takže já to. Mají na sobě asi vajíčko. Anetka se bojí. Kdo by se asi nebal? Humej by se nebal. Jako humy se bojí. Nebo dom, ten by úplně. Jsi si fakt nenápadnej. Jako oni tě najdou, protože když tě najdou, tak tě najdou. Jako si hají, jako. Víš čo? Viděl jsi to, počkejte. Ne, to vás rychle, já jsem viděl jednoho tady toho hnědýho, koukejte. Ten hnědej jste to asi viděli. A tady je červený, já vím, že ho nejde. Jo, on ho načapá, já to vím. GG, prostě neumějí řídit. Já taky, kdyby jsem řídil, tak by jsem na 100% nabral do toho stromu. A nebo to vykacávat, jdeme ještě na to, protože mi to zajímá, vole. Můj kámoš tam ještě komentuje doslova. Chudák Vítě, oni ho unesou. A oni ho tam nechají. Kdybyste ho dali pryč, ten Fizzy Star, tak by to bylo Stylan, nebo něco takového, koukejte. Napište mi do komentářů, jak se o tom myslíte. Bude mi, že to je hruza. Fakt, chudák Vítě. Jo, no chudák. Jo, no máš pravdu, chudák Vítě. Pro sračky? Já
Asi nerozumím ještě jednou. Oni ho tam nechají. Fakt, chudák dítě. Stále ho budeme sledovat. Už tady jedu nějakou dobu a začal jsem se extrémně nudit, takže jsem se koukal pod sedačky a Jo, sedačky. našel jsem tady dvě extrémně důležité věci, teda aspoň myslím, že jsou důležitý, protože první věc je tenhle ten zlatý kufřík, ale bohužel je zamčený, takže musíte jít dolů a kliknout na tlačítko lajku a dát tady 100 000 lajků a on se nám odemkne. Jo, no, dejte taky 100 000, nebo aspoň 10, nebo 1 like. Jsem zvědavý, co se v něm bude nacházet. A jako druhou věc jsem tady našel tenhle ten plakát, na kterým je nakreslený Robloxky a tady je kultista. Pode mě mám Wi-Fi, no. Ještě nevím, jo, mám 2 tečky. Já pode mě myslím, že tam je ta šipka. No zajímá, že asi humy tě zabijou, ne? Počkej, tady něco napíšu, jo. O to je mačnáda, tady má to. Já jsem se posrala. No, co? No, lidi, neptejte se, já jsem si totiž překliknul, ale tak... To jsem byl já, co tím s tím telefonem, on jenom kecá. Poslouchejte. Sorry, no. No, co? No, lidi. Ano? No, není zima. Ne. Hele, zítra dám kuře a brambor, až přijedeš z pozbavila. Zítra už ale budeš jíst, ne? Jak dneska s tím knedlíkem. Jo, tak mi... Kuře budeš jíst, jo? Nebo plátek kuřecí. Plátek. Promiň, to byl kámoše máma, jo. Já jsem si totiž překliknul, ale... No určitě. Tak já to dám na rychlovku. Jak chtěl říkat, fyzik dělá prostě věci pro děti, jako je to super youtuber, nechci říkat. K tomu myslím, že tam dojte odběr. Já to cepnu, jo, protože jako je to pičvena. Vidíte to? Nevím, kdo to nějaký vidí, ale oni neumějí zjíždět. Koukejte, oni neumějí zjíždět, mohou být třeba i sem. To, co klikám, tady ty kliky, tak to zajímá, že mají jet správným tím, jo. Oni jsou takový debilové. Už zastavujou, takže asi už budou vystupovat. Co víte, co se teď bude dít? Vítě tam bude uvězněný, jdou pomoct. Podle mě, že Víča nepůjde sice pomoct, protože jdou za ním. To pode mě, že tady ty jsou dobrý, ale tyhle jsou, poslouchej, napiš 36 a to jo. Fuj, prostě fuj, dostančíme celý dům, budeme dělat pičoviny a budeme to taky zmazat, i mého kanál, jo, fuj, dostančíme celý dům, ne. Jdeme na to, nebudeme to zase vymrdávat. Já to budu prostě takem klikávat, protože jako tenhle ten koustista tam hraje na hru. Ne. Asi se mi ptáte, proč mi kámoš natáčí na YouTube. Nevím. A se mu to baví, nevím. Koukejte jako. Já mám pocit, že
klikejte, nebo neklikejte. Už se na to krsnem. Kumaya, kumaya, siru shumaya, kumaya, kumaya, firu sukara, kumaya, kumaya, firu suma. Já. Asi se to nedokoukáme, jo. Takže od začátku. Prostě se mi to seká, takže se asi rozloučíme pro nás zítra. Takže čudriky budiky, ne, nebude čudriky budiky, protože už to dává. A to dosahuje jenom všechny čárek. A ukazuje se mi to špatný, že mám špatnou Wi-Fi, protože se mi ukazuje nečipojení, takže tu musíme být do nekonečna, aby se na nás to zapli. Tak asi čudiky, budiky, tak čau a dejte odběr a like.